rodiče a kamarádi, přejeme vám hezké Vánoce. Potichouku jako kočky zaplnili domek, připletli se do vánočky, rozsvítili stromek, plní se nám na stůlek si zoklejné ovoce. Kde se vzali? Tu se vzali, už jsou tady. Vánoce! Tak ať je vám s nimi hezky a rádi se mějte. Nové noce se mi štěstí, cestou potkávejte.